Zdar, tady Staroida, vítám vás u dalšího videa, tenhle úvod točím už asi po šestý. Tak, jsem zase zpátky v autě na cestě do práce, točím na ten nový telefon, takže to první natáčení na tenhle ten telefon, uvidíme, jaký bude zvuk obraz. Vítám tady všechny nový diváky, kteří jste přišli díky předchozímu videu po doporučení od Stena, anebo jste přišli jinou cestou. Samozřejmě vítám i všechny stávající a dosavadní diváky, aby se Hanako nezlobila. To jsem vždycky rád, že na mě vykoukáte a že mi píšete do komentářů, lajkujete a tak, to je jasný. Ty nový diváky upozorňuji, že tohle je zase takový moje typický video, to předchozí bylo takový trošku ne úplně typický, to netočím tak často, tohle točím častěji, jako by nějaká politika a tak, jo, takže zvažte, jestli u mě zůstanete, ale doporučuji, abyste zůstali, protože ty téma by měly zajímat každýho, i mladý, i starý a tak. No, to je všechno, jo, takže z toho vodu jsem chtěl říct, no tak ještě chci říct to, že to je teda car talk, to znamená, že to je víc témat, protože žádný z těch témat se mi nechtělo nějak jako dohloubky studovat a asi bych plácal pátý přes devátý, takže to vemu tak nějak stručně a uvidíme, jak to bude rychlý, snad to bude docela rychlý. Nejdřív se podíváme na teďka tu aférku s tím Fajadem a bratry Pelikány, tomu mám pár poznámek, pak to překlopím do takového obecného tématu politika je svinstvo, protože to se s tím trochu pojí. A pak třetí věc je, to je to, co jsem chtěl původně točit jako samostatný video, ale nevím, co bych tomu řekl tak jako hlubšího, takže to vemu zase stručně, a to je Evropská unie, že chce jakoby bojovat proti těm kurvítkům ve spotřebičích a tak. Tak uvidíme. Ono to není jen tak černobílý, totiž samozřejmě jako vždycky. Tak jo, tak jdem na to. Tak první téma, ten Fayad, Ali Fayad, libanonský překupník zbraní, který byl teda propuštěný, který byl předán do Libanonu za těch pět našich Čechů. A teď je ta aféra, že tam teda se vyjevilo, že ten Pelikán, ministr spravedlnosti, že tam za něm šel na návštěvu. A tak. Tam jsou takový ty, jakoby, kontroverzní věci, ono to totiž není zas tak nic jako drsnýho, jo, protože prostě tyhle věci se dělo, já to řeknu víc v tom druhém tématu, jo. Ale jsou tam taky kontroverznější věci, jo, že mu nechal zavolat prej z mobilního telefonu svého tomu Fajádovi, aby volal vlastně někam do Libanonu. Což pak bylo pod vyvrácený tak trošku, to ještě řeknu. Pak to hlavní je, že on to udělal jako na tajněčku, že to není nikde teda zapsaný. A kdyby to neudělal tak na tajněčku, že by kdyby to někomu řekl, tak by vlastně tím trochu tak dal i důkaz nebo vodítko policajtům, kteří to vyšetřovali, že ten Fajád má kontakt na nějaký ty únosce, což od něho podezírali, ale neměli to nějak dokázaný, tak tohle to jakoby tak nějak potvrzuje, ale zas potvrzuje. On nemusel volat těm únoscům, že jo, jestli volal z toho mobilu. Jo, takže, že kdyby to nebylo na tajněčku, tak to může nějak pomoct těm policajtům, tak to je takový jakoby blbý, že si to neřeknou, no, že z toho není nikde zápis, a taková partizánská akce, no. A ta poslední zajímavá věc je v tom, že tam s ním byl ten jeho bratr, toho Pelikána, Petr Pelikán, co nemyslím. A ten byl jako v celém tom případu zapojený totiž mnohem víc. A to chci právě, o tom chci mluvit spíš, než o tom, že tam byl v tom vězení. To je taková jakoby aférka, která je zvláštní, že vůbec teďka nějak jako vyplula. Jako taký vrtění psem se mi to zase zdá, jo. Vypadá to, že možná Pelikán někdo nechce, aby nebyl ministr spravedlnosti v nový vládě, jo, tak se na něj něco tahá teďka, přitom se o tom muselo vědět už dřív. No, to je jedno. Tam je na tom zajímavý, na této aféře, že vlastně do toho vstoupil ten jeho bratr. A ten do toho vstoupil kvůli tomu, že za prvý je teda, on je expert na ten střední východ a arabista a pobývali v tom Libanonu. Je prej muslim, jakože vyznává islám, zajímavý. To by měl si, že to Kamura. A jde o to, že oni, když to řešili předtím ty tajné služby naše, slavný, tak oni se mezi sebou nějak rozhádali překvapivě a nějak jim to prostě nešlo. Tak do toho nakonec zapojili tohodle. Tohodle bratra. No a na aktuálně dneska s ním byl dobrý rozhovor, takže linky máte v popisku, kde to tak jako rozbírají do hloubky. A ten rozhovor mě to je teda hodně bavil, protože jakmile je rozhovor o politice s někým, kdo není politik, ale má blízko do té politiky, tak to je vždycky strašně zajímavý, že? Takže to bylo dost dobrý, no. A co on tam říkal důležitýho? Třeba vyvrátil to, že by ten Pelikán půjčil ten jeho brácha ministr spravedlnosti, že by půjčil mobil tomu Fajádovi, že ten Fajád mohl každý den volat tam z té telefonní budky, tak jako proč by potřeboval telefon. Že tohle vyvrátil, jo. Já si myslím, že mu klidně ten mobil půjčit mohl,
Jo, ale prostě teď se vypouští tenhle balónek, protože to by bylo asi jakoby to nejvíc kontroverzní, takže to se musí dementovat a všechno ostatní se už jako potvrdí, aby se koza zůstala celá, že jo, a vlce nažral. Jo, takže to dementoval, ale jako tak. Pak v tom rozhovoru, tam řeší víc věcí, určitě si ho přečtete, není dlouhé a stojí za to, tak se ho ptají, proč to jako řešil on, jo, proč do toho je zapojený a vysvětlili tam to, že on má to pozadí, že je ten arabista, že se tam vyzná a tak. Ale zajímavý je, že on je bratr toho ministra spravedlnosti a prostě na tom středním východě v Libanonu se hodně dá na tu rodinu a klany a tak. A když tam měl vyjednávat samotný bratr ministra, jo, tak to prostě mělo úplně jinou váhu a to prej dost jakoby promazalo ty kolečka a pomohlo to tomu vydání těch pětizátějích Čechů. Pak se ho ptali, co asi za to dostane nějakou odměnu nebo něco a on... že jakoby, že a jako nic nečeká, že viděl ve filmech, že se za to dávají hodinky s věnováním, tak že třeba dostane hodinky, no. Jo, ale i se tam bavili, proč do toho byl zapojený, jakoby, že to je divný, že stát nemá takhle takovýhle odborníky na to a on říkal, že se tomu zase nediví, že taky jakoby jsou případy i z Británie a Vodinu, že o tom čet, jo, že prostě nějaký takovýhle jakoby high odborníci, že prostě jsou fakt najímaný do služeb toho státu, protože prostě jsou na to nejlepší. Tak proč by tomu státu nepomohli, když zároveň jsou takovýhle jakoby vlastenci a rádi to udělají, že jo, za hodinky. No a dobrý je konec totiž, jo, protože oni se ho tam nějak na to ptají, ještě se ho nějak ptávají. A on říká, já už bych to dál neřešil, čím víc se v tom hovnu budem patat, tím víc bude smrdět. Jo. Takže velmi dobře naznačil, že jakoby to, co se teď furt řeší, jen takový povrch. Jo, ono se o tom ví docela dost, jo, ale asi tam jsou ještě nějaké jakoby víc zasmrádající věci. Prostě je to takový svinstvo, no. Tady chci tomu říct takovýhle závěr tomhle tématu. Že prostě jako to, co se kolem toho děje, je takový jako normální, že tam byl v tom vězení a že ten bratr, to jsou takový jako standardní věci, možná nás to může překvapit, vrnout jednou obočí, ale jako to nic moc není. Ale co je na tom prostě do očí bíjící, je prostě to diletantství s tím únosem, ty vole. Že prostě mi zajmem toho Fajáda, ale jenom z ničeho nic. Tam jede pět Čechů, ještě s nějakým zpravodajcem jedním a jsou unesený, jako ty vole. Tak to je, to si z nás prostě někdo úplně udělal srandu, že jo. Takže prostě tohle je ten hlavní pluser, jo. Tohle kdyby se nestalo, tak se pak nedějou ty další věci, jako chození do vězení s mobilem, že jo. Jako nikdo nevíme, jak to bylo, ale prostě z toho, jak se o tom píše a mluví, tak tohle je prostě fakt, jo, fail. Jo, když byl pak v DVTV ten advokát, který je unošený, tak ten tím si mikrocváním taky nějak potvrdil, že to bylo takový jakoby divný celý, no. Šiu. Přijdeme radši na to druhý téma. Tak druhý téma, politika je svinstvo, jo? Protože tohle je, to navazuju na to první téma, protože prostě v té politice se prostě tyhle věci dějou, takovýhle. Jo, takový jako zákulisní. A obecně se o tom moc neví a teď se o tom začínáme dozvídat. To je to stejný příklad, jako teď se řešil Topolánek a Třeštíková. Jo, že ona na něj vytáhla, že když měla být ministryně kultury, tak on tam protlačoval Formánka nějakýho náměstka, který tam prej měl nějaký peněžní toky nastavený, prostě tunel, tak aby tam byl její náměstek, aby zůstal prostě takhle u koryta. A ona s tím prostě nesouhlasila a po 14 dnech dala demisi. A napsala to do té své knížky, jo. A on jí tam přímo tento plánek říkal, že jakoby, když do toho šel, tak tušil, že politika je svinstvo, ale že to je takový svinstvo, že to netušil. A zůstal tam a normálně v tom frčel dál a Řebíček a Dalík a všechny tyhle věci, že jo. Ale prostě takhle ta politika funguje. Jako je to prostě tak, tak jestli jste teďka překvapený, nebo hrajete překvapený, tak se prostě proberte, jo. Lidi, co tu politiku víc sledujou, jako třeba teda já, jo, nebo já bych řekl, že u Čepalonová, nebo ten můj kolega v práci, s kterým furt všechno řeším. Tak ty prostě se tomuhle nedivěj, protože prostě tam to takhle jakoby chodí a těch příkladů je prostě spoustu a akorát se to vždycky vyplave na povrch a jsou z toho jakoby jaký různý jakoby aféry a taková mediální hra, jo. Příklad. Evropské, jak byly ty spory s těma tajnýma službama, že Rusáci odposlouchávají Německo, ale vlastně, že Německo odposlouchávají Rusáky a, nebo Německo Američany a všichni tajní služby se odposlouchávají mezi sebou a je to úplně jasný, že to přece dělají. Jo, teď jsme furt, to jsou ty národní státy, který sice teďka spolu kámošej, ale furt mají ty svoje zájmy a je úplně jasný, že to dělají. A jestli jsou ruský hekři, který něco někde dělají, nasazují nějaký trojanský koně, tak to sami dělají americký hekři a prostě se vypouštějí furt tyhle mediální zprávy, aby proti sobě bojovali v této veřejné sféře. Nebo u nás, jak byli přeběhlíci, že jo, zase Topolánek, jak, že ten Formánek prej i zařídil prostě to přeběhlictví toho Mlčáka a toho druhého, aby byla ta vláda a že za to byly nějaký prachy, samozřejmě se říká. Jo,
tak to taky je prostě to, co se v té politice děje, když to pak bylo i to pak řešil jiný čas, jo, že to vyloženě žalobci prostě žalovali, že prostě takový to uplatkářství, že za to, že podpoří vládu, tak dostanou nějaký pozice, jo, tak už se řeší, jestli jako jo nebo ne, ale tyhle věci se vždycky děly, jo, a teď se třeba už dít tolik nebudou, no. Pak celý to se týká Nečase, ale i to, co pak bylo s tím vojenským zpravodajstvím a s Nadějovou a tak, to taky prostě jakoby není vlastně překvapivý, protože to jsou zase jenom lidi. Jo, ale asi my si myslíme, že ty politici by měli být nějaký jakoby asi dokonalejší. Ne? A ještě mě to připomnělo, když se vrátím k tomu Topolánkovi, to je totiž zajímavý, Čunek, že jo, Kavza Čunek. Jak byl prostě obviněný z nějakých těch platků a tak. Já, co jsem jakoby o tom tehdy věděl, a protože mám jakoby těm lidovcům blízko, tak jsem si spíš přesvědčený, že ten Čunek to fakt jako neudělal. Jo, nebo že to nebylo prostě takhle. A že to opravdu bylo nějaký vykonstruovaný na něj. Ale a z tohoto hledu mě prostě fascinovalo to, jak stejně prostě zafungovaly ty politické tlaky a ta kauza se prostě takhle uměle zastavila. Přes tu Benešovou nebo přes koho. Protože kdyby se v tom patlali, kdyby šel k soudu a dokazoval to, tak by to bylo zase na x let a prostě by to úplně házelo špínu na tu vládu kontinuálně. Tak oni radši, než by šli tou legální cestou, tak to prostě típli takhle. Jo, to bylo právě ten zajímavý moment, že i když jakoby byl podle mě v právu, tak stejně to prostě takhle típli, prostě blbě, no. Přivole. No jenom, že předjížděl cisternu a mezi tím už jeli proti směru auta, jako. Spěchá, stejně hnedka 50 za rohem. No, a závěr, co teda k tomu chci říct, ty politikacinstvo, to jsem, teď jsem neřekl nic objevného, jo, prostě, jak jsem říkal, je to normální, někdo to ví, někdo je takhle překvapený. To jsou asi spíš ty lidi, kteří buď tu politiku nesledují tolik, nebo nesledovali doteď a teď se do ní dostávají. A nebo to překvapení hrajou, protože se účastní těch mediálních her. Jo. A já to ale nechci obhajovat, že to takhle je. Já si myslím, že teďka, když to takhle vyplouvá a jsme víc transparentní, takže snad se víc ty věci odkryjou, ať to není všechno tak jako tajuplný. Na jednu stranu to budeme muset zkousnout, že ta politika je takhle špinavější a lidi se to vždycky říkalo. Ale říkalo se to tak jako na tajňačku, no tak se to nebude říkat tolik na tajňačku teďka, no. Snad to bude lepší, průhlednější a i ty Piráti machrujou, že budou takhle transparentní, no tak třeba to je přesně ten ukazatel toho, že se ty změny teďka dějou, bylo by to fajn. Tak jo, dáme třetí téma ještě. To třetí téma mám zas od kámoše eurokritika, že jo, pravičáka. Že prostě Evropská unie zase něco regulovat a že chtějí prostě ty kurvítka hledat v přístrojích a další nějaký omezení prostě regulace toho trhu. A je to, ono to tak je, jo, že jsou nějaké doporučení Evropské komise, které by se mohly přetavit vlastně v nařízení konkrétní, jakoby, že jo, konkrétní legislativu, která se musí dodržovat. Která se týká právě toho oběhového hospodářství, cyklické ekonomiky, aby prostě se neprodukovalo tolik odpadu. Takže prostě tlak na to, aby ty výrobky byly kvalitnější. A tam je víc jakoby věcí, které se řeší. Jedno z toho jsou ty kazítka. Jak se říká furt kurvítka. Tak nebo kazítka se říká, no. Ale to je prostě jedna z těch věcí, ale potom vlastně ty kritici se hned na tom povozejí, že jo. Chtějí, aby byly víc ty zařízení víc modulární, to platí hlavně pro notebooky a smartphony, jo. Dřív jsi mohl v notebooku vyměňovat paměť, dneska už to neuděláš, protože tam je všechno spájený dohromady, že? Takže aby to zase jakoby šlo. Jo, oni to dělají z víc důvodů, je to levnější samozřejmě na výrobu, ale zároveň to zajistí to, že když chcete tam dělat servis, tak musíte jít buď do autorizovaného servisu, anebo si rovnou koupit nový výrobek, jo. A tam ten zahodit a prostě produkovat odpad. Aby to šlo teda upgradeovat, to znamená ta modularita, aby se prodloužila nějaká životnost, což nevím, jak chtějí, jakoby, je jako doporučení, no, tak ono to je doporučení, protože samozřejmě teďka ty výrobci spíš jdou na tu cenu a protože ten trh je takhle spotřební, tak vědějí, že můžou jakoby tu kvalitu snížit, protože prostě ty lidi jsou zvyklí si to víc i koupit, prostě je to tenhle ten trend, takhle to jede, no. Tak aby se to vyváželo víc zase ve prospěch té životnosti, no. Pak by se mělo, aby se zavedlo všeobecně skóre jakoby opravitelnosti toho výrobku.
což teďka už jsou nějaký jako nezávislý ty agentury to jakoby hodnotí ty výrobky, nějaký iFix nebo něco je, nějaká webová služba populární, která hodnotí výrobky podle toho, jak jsou opravitelné a dávají nějaký skóre. Ale to jsou jenom nějaký vybraný, že jo, ne všechny. Tak aby vlastně tohle skóre bylo vlastně povinně na všech výrobcích, což by bylo docela zajímavý. Ale to je samozřejmě nějaká povinnost pro ty výrobce a plus jo, byrokracie. Jo, pak další důležitá věc, aby bylo možné, aby to servisovali tyhle ty věci rozbitý, nějaký servisy třetích stran, aby to nemuseli být ty autorizované servisy. Jo, což jsou samozřejmě argumenty pro a proti, mě se to líbí. Jo, protože když si chceš opravit něco právě appláckýho nebo něco, tak nemáš vůbec šanci, že jo, Apple se tohle hlídá prostě úplně nejvíc ze všech. To se něco dobře rozkopaná. No a poslední věc, co jsem nechal nakonec, v tom článku, z kterého jsem čerpal, to nebylo na konci, že chtějí bojovat proti těm kurvítkům, aby to nebylo v těch spotřebičích. A ty kurvítka, to je prostě zajímavá věc, protože prostě to je takový mýtus. Asi. Protože tam byl pak nějaký rozhovor s nějakým typkem, že jo, podnikatelem, z nějakého svazu, že prostě tyhle ty kurvítka, že to je nesmysl, že to je jak Lochneska nebo Yeti, že všichni o nich mluví a nikdo nikdy neviděl. Jo, ale když si dáte prostě to do YouTube, tak tam tak najdete spoustu videí, kde ty lidi ukazují, že něco takhle vytáhli, ale to není žádný důkaz. Ale já si myslím, že tyhle ty kurvítka, že klidně můžou existovat. Jo, protože třeba příklad Dieselgate, jak byl, že jo. Jak byly tam nějaký ty čipy, které prostě simulovaly při těch testech nějaký nižší emise. Jo, nějaký takovýhle čip, jo. Tak zase, když jsem to řešil s tím kamožem, tak mu to rozporoval, že to prostě bylo, že se na to přišlo, tak proč se nepřišlo na nic jiného? Já mu říkám, no jo, ale přišlo se na to až po letech. Jo, a takovýhle velký věci, tak v nějakých malých spotřebičích někde, kdo by to jako hledal a nacházel, že jo. Tam zase to kritizoval ten týpek, s kterým byl rozhovor, že jakoby, že, proč by to dělali, že prostě, jakoby to se je práce navíc. A etika nějaká tak, jo. Že prostě ty výrobky mají nižší životnost, protože prostě je tlak na tu cenu. A když je nějaká norma a záruka na 2 roky, tak oni to nadimenzujou tak, aby co nejvíc ušetřili, že to fakt vydrží třeba ty 2 roky, nebo letadlo, že má nalítat 400 000 nějakých kilometrů nebo něco, tak ono, když bude 400 000 jeden kilometr, tak se v tu chvíli to letadlo rozpadne, protože prostě takhle to je udělaný, že to nemusí být okazítko. No. Ale tam třeba i psali o tom, že v kávovaru, že třeba po určitým počtu kafí přestane fungovat. A tohle si myslím, že by šlo udělat úplně jednoduše. Stačí ten čip, který to tam, protože dneska i ty kávovary mají v sobě počítač, tak a je tam počítadlo kafí, tak by tam prostě mohli udělat normálně nějakou, jakoby v tom firmwareu nějakou smyčku, když to má 100 000 kafí, tak prostě přestane fungovat. Jo, to vůbec není podle mě těžký to tam naprogramovat a zjistí to někdo, to by musel prostě to někdo jakoby rozkodovat celý a to nikdo nebude dělat u nějakých defaultních spotřebičů. Jo. Takže úplně bych se tomu nedivil, jo, jako na každém vprochu, pravdy trochu. No. Ten argument proti tomuhle je, že proti těmhle regulacím, že si to má všechno pohlídat trh. Jo. To proto mi to ten kávo říkal, protože to je pravičák. Že by to měl pohlídat trh a že prostě už teďka jsou ty výrobky, jsou buď ty kvalitní nebo nekvalitní. Dřív teda byly ty super kvalitní výrobky, jak se na to žehráme. Ale byly drahý, takže na ledničku jste si šetřili 3 platy třeba. A dneska už máš možnost ledničku koupit za 1 plat, že to je jako lepší. Ale když chceš zainvestovat a chceš mít ledničku, co ti vydrží, tak si koupíš nějakou drahou. Jo, takže ten trh to má jakoby pokrytý. Jo, ale to já jsem mu netka prostě rozporoval, nebo já to rozporuju, že prostě já když si kupuju ledničku, tak já nevím, že tato je, vidím, že je dražší, ale jako co mi zaručí, že je kvalitnější. To nevíš prostě, jestli ti vydrží 12 let, když víš, že všechny ostatní věci se rozpadají. Tak jak můžeš tomuhle jakoby věřit, to by musela být úplně jiná kultura kolem toho nastavený. Jo, ty zákazníci mají strašně omezené informace a jsou ovlivněný reklamou a tímhletím, jo, takže To strašně by dlouho trvalo, to by se muselo změnit zase celá atmosféra tohohle. No, shrnu to jenom jako závěr, jo. Že to je prostě klasický souboj prostě mezi levicí a pravicí, mezi tím trhem a těma regulacema. Jo, protože pravice je prostě důraz na toho jednotlivce, že odpovědnost osobní, že si to sám všechno pohlídá. Že. A je to proti těm regulacím a že ten trh všechno pohlídá. Jo, a nechat to takhle tomu volný průběh. A zase ta levice chce všechno organizovat, sociální inženýrství, že jo, regulace a tak. A samozřejmě, že Evropská unie je prostě takovejhle jakoby levicovej prostě podnik a regulace samozřejmě ty tam frčejí hodně. A i ty dotace a tak, to je všechno to z tohohle ranku. Tak je jasný, že Evropská unie tyhle věci
prosazovat bude. A je jasný, že ty kritici z toho pravýho spektra to prostě kritizovat budou. No. Ale prostě měli by se stejně, tyhle ty pravičáci by se měli chytnout prostě za nos, protože ten volný trh prostě nefunguje. Nefunguje na všechno. Víš, klasicky krize, jak byla teďka, že jo, 2008, jak to byl prostě krize způsobená tímhletím volným trhem nad těma bankovníma produktama a hypotékama. Tam to prostě nebylo vůbec nějak regulovaný. A prostě úplně to atrofovalo do toho, že si tam přeposílávali prostě ty toxický úvěry nebo něco. A nikdo to nehlídal a prostě to celý skolabovalo. Jo, nebo klasicky prostě poškození klimatu. Dobře, to zase ty pravičáci budou říkat, že to ty lidi vůbec neovlivňujou. Jo, ale prostě typický kapitalismus nikdy neřešil prostě životní prostředí. Se podívejte do Číny, že jo. Takže se reguluje třeba ve prospěch toho životního prostředí, ale ve prospěch jiných zájmů, než je ten zisk, jo. Takže jakoby, podle mě ty nějaký regulace jsou potřeba a pak je potřeba se po každý ty regulaci diskutovat. No a je škoda, když kvůli nějakým krvítkům, který jsou trošku i mýtus, že by se mělo zahodit něco, co je fakt prospěšný, jako aby se věci tolik nevyhazovaly, nebylo tolik odpadu. A vytvoří se zase nový segment ekonomiky tohoto opravářství a nějaký recyklace a tak, to taky není špatný. Tak jo, to by bylo všechno, to je zase super dlouhý. Díky za dokoukání, můžete mi napsat, co si o těchto věcích myslíte. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. Omlouvám se, že to bylo jakoby utahaný, ale zase tak hrozně to nebylo. Některý jiný utahaný videa jsem zahodil, ty jsem ani nevydával. Ale prostě dneska jako je divný den. Musel jsem asi 5 minut poslouchat nějakou našláplou hudbu, než jsem začal natáčet, protože jsem potřeboval si vyčistit hlavu, protože mě ráno jsem si blbec jsem otvíral pracovní e-mail doma. Ach jo. No nic. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau.